Ahoj lidi, chtěl bych vás pozvat na 6. ročník Elik Rockfestu za celou kapelu Headmaster, který se koná tuto sobotu v Lašnově na hřišti. A doufám, že si společně rozdělíme 200 pít. Pokud vás ovšem přijde 700. A mimochodem, náš zpěvák Petr Škrabal si pro vás připravil vyloženě speciální image. Elik Rockfest! Podívej, pojďme, on to mu to ze stříhu. Znovu. Ahoj lidi, chtěl bych vás pozvat na 6. ročník LA Rockfestu za celou kapelu, který se koná teďka v sobotu. To jsem měl říct já to v sobotu. Rozdělím 200 pík. Pokud se konáme 6. A doufám, že si společně rozdělíme 200 pík v český ročník Fly Rock Festu, který se koná tuto sobotu. Ne. Ano. Doufám, že společně pokoříme rekord 600 lidí. Dobře. A já povím, abychom se rozdělili těch 100 nebo až 200 pík. Dobře. A kdo ji vypije? Vypijeme to my společně. Ano, které vypijeme společně. Elik Rock Fest.